tata. Tata, fazla kutsuzlama kimseyle. Jana, co to máš za kota na hlavě? Co to má za kota? Jana zhledně z medvědí hlavu. Co to má za kota? To je zíhle. Nice. Ty ve škole musíš řeknout ten tvůj příběh. To jste dělal vlastně. To je Baron a Kelly, kamošky. Jedem! Naše Jana jede. Dupa velká, pojede daleko. Ale velký dupan. Rychle. Stejná čapka jak Verešova na Vešpindlu. Ale ríči. Vala nevíká je. Jsi měla jít ve stopě hodně. Dobře, Bernau. Adam si vítěz. Adam si vítěz. Dobrý. Blažený. Dobrý! Pozor! Adam, pozor! Adam, to bylo těsně. Ty musíš řídit trochu. Pozor! Jo! Myslím, že když jste to jenom na ozdobu. Awesome, yeah, to je neuvěřitelně, to spíš tohle. Ahoj. Kde je to? Ty brď, ani mi to neukázuj. Tom. Ahoj, velký. Dívej, ty dvě ze skokánku. Charlie, co je? Já myslím, že on to ani nechce sjet, slyšíš? On to nechce ani sjet. On nechce, aby ten... On nechce rovně, to nejde. On nechce jít rovně, na co byl rovně, že? Pojď, pojď, rozjít to! Adam, jeď! Dívej na to, absolutně nejrychlejší jezdec za vodu. Jo, dívej. Dívej, je. Dívej, Kelly. Dělej, mám zbrznou ruky. Go! Go, go! A já kupuji na bok, jo? Je Kelly. To tam bučí. Kelly z města. Kristi, pozor! Hoši, co chybělo? Já udržím.
dobrý. Au. Adam, vedl.